Jak se na tom mimochodem? 20 tisíc. No a tady máme hlavní francouzskou armádu, která nemá... Kam šli ti Francouzi? Já jsem tady viděl 17 tisíc mužů. Výborně. Už skoro jsou ty kolonie hotové. A očividně se koukám, že i Kastýlie má teďka svůj vlastní problém. Takže to bych mohl využít sem. Protože vy jste ještě furt spojenci, že? Jo. Ale bude to muset být rychlý. Rychlovka. Já nemám moc děl si teď uvědomu. Měl bych nějaký postavit. Šest. Tři a tři. Kdo máš nějaký síč? Jedna, no tak... Ale... Moc tím jde i ten generál, ježiš, to je debilní. Takže teď je tady. Takhle jsem to chtěl. To už bude lepší, že? Mohl bych udělat wall breach. Ať to máme rychlejš. Ale... Ty body ušetřím asi. Kde jsou ti Francouzi? Já pořád čekám. Jo, oni jsou tady. Lol, no tak to vám fakt pomůže, ty vole. Jo, my jsme to zrovna zabrali, no tak díky bohu. Pacific South America. No, už tady jsme se potopili nedávno. Tohle bych měl rychle využít. Velice, velice, velice rychle využít. Dáme pevnost. Tak. Tři půjdou sem. Ty půjdeš sem. Ty taky. A ty, až se tady objevíš, tak taky. Výborně, tíkáme. Ti Francouzi nemají moc pevností, co? Tady v Berie. Tady to můžu... Takhle. Jo, ty to tam obléháš, tak mi pojedeme na Bourbon. Tady už se dodělej konečně. Šup, už. Už tam máme 25, 8, ty vole. Nula procent. Bylo rychlý teda. Super. Dva, dva, jedna. 2-2-1, tak si člověk nevybere. Tady už je to skoro taky hotový. Zpátky sem. Jo, tady je pevnost. Mám tady něco, tak oblehnout to můžem. Teď nevím, jestli to dám dohromady. Myslím, tyhle dvě jednotky patří do této armády a tohle je druhá armáda.
Jasně, Osmaní. Triumph Clergy, jo. Nope. Ne, otravuj. Tady to nesmí hlavně grupnout. Proboha, za cokoliv se stane, nenuťte mě to grupnout. To se mi moc nelíbí. 12%. Rychle, dokud Castilie je na tom špatně. Ale to bych měl dát i tak jako tak, doufám. Je, hele, Francouzi teďka přišli teprve. Mohl bych se trošku natlačit na Burgundsko, abych měl důvod s nima... Oh shit. Důvod s nima válčit. Tady asi prohrajem. Ne, vyprli se na to. Takže tohle je jedna velká armáda, taky. Tak co, Frantíku, ty vole? Rozhodni se. Mi neříkej, že oni tam... 8. března. Jo, s jiným to, dobrý. Budu dva dny. Budova bitva, která neprobíhá úplně ideálně. Oni mají totiž o hodně větší morálku než my. Respektive to prostředí měli o hodně vyšší. Jo, já nemám diplomata, vole, oh my god. 13 kolonií. Proč? Když stejně všichni víme, co to je. Stavojsko končí, jak to tak vypadá. No, ať to spojíme dohromady. Ne, Rakušáci, ne. To je dobrý, díky. No, vy jste banda kreténů. Jo, jdete pryč, no tak. Šup. Zmizni. Huš. Sakra, proč teďka nemůžu mít zrovna misi na to, abych dobil armor, nebo tak něco? Delaware, jo. Tak jo, kde je Delaware? Aha, to já se nedozvím, ale... Tady je Delaware. Tebe už nepotřebuji. Castilie by do toho šla. Tak pojď, vole, není problém. Já myslím, že Castilie má svých problémů dost teďka. Amici, šup. Grenini Mihaly. Žena známá jako Granini Mihale dorazila na náš dvůr s peticí, abychom osvobodili její syny Tibora Burkeho a Marono Oflaryho a jeho polovičního bratra Donal na Piopa. Je královna Umailu, aha, jasně. Ta disciplína plus 5 je hezká. Admirálka 4430. Tak, ta disciplína se bude hodit. To každopádně.
Ale žmara, Peugeot mě urazil. Shit. No to teda ne, hoši, na vás jsem zapomněl, že máte námořnictvo. Už tam seš? No pro tohle. Když jsem přišel o dvě lodě, se koukám. To se mi úplně nelíbí. No, výborně. Tak, teď to jde ale velice hezky. Vy jste panda! Pojď sem! Kulda velice dobře roluje, ale teda ten jejich lídr taky. Ten je ještě líp. No, stack vibe, čau. Na pevnost? Tady tu jednotku teda postavím. Hele, postaru. Jestli to vůbec najdu. EU3 styl. Jo, já čekám jenom tady na tuhle pevnost, to je v pohodě. Tady mám určitě jaký ještě ty nárok. Už nemám, už jsem na ně přišel. Tady ještě má, jo vlastně Leon. A tady toto, jo dobrý. Tak, ať nemůžu vylézt. 0%, 14. Už? To bude. Ať je to trošku rychleji. Jo, to mě to netrápí. No, výborně. Takže, Frantíci. Tady se děje něco velice zajímavého, ale to mě úplně netrápí. Takže toto jsem chtěl, o tohle v té leváce šlo. Francie a Burgundsko, to mě vůbec nesejří, dejte mi prachy. Jo, já jsem si chtěl... To už naštvu víc lidí. Tohle mě zase tak úplně nevadí. Voreps? A koho byste tak vypustili, kdo by se mi líbil? No tak teoreticky Foa. Nebo Armaňák? To je daleko. To je taky daleko. Dauphiné je daleko. Foa. Foa 13 vorskore. No, ono je to asi jedno. To je moc. O 12 bodů, jo. Dobře, no, tak co, tak trošku víc mý peněz, na kterých mi stejně nesejde. To je 50-50, tak ještě chvíli počkáme. Jo, a my se zatím můžeme tady vrhnout na kluky z Kastýlie. Markuša se tady dostali na budku. Tak, ale no tady to tíká. A ještě to poroste. Ještě další 12 bodů můžu získat, no tak to si možná ještě počkám. Jo, tady je taky pevnost. To šale. Že jsem se chtěl na něco podívat. Na toto. Tady bylo děle, jiná děla, a jinak jsem jenom v Diplosu docela pozadu. Mazelander Merchants, to je dobrý. Jo.
Rushu. No, jinou možnost nemám ani. No já ty diplobody úplně tak jako bych potřeboval teda jako. Takže mě to teda mrzí, že zase to neudělám, ale jo. Uldo, ty jsi umřel, ty vole. 65 vorskore, proč to šlo dolů? Jo, Rakušáci tam dostali na prdel. What the f... Esterreich, proč? Já, sakra. Já už myslím, že... Rakušáci, proč děláte takovýhle nesmysly? To tam fakt musí mít. Jo, tady je pevnost. Jo, moment. Půl na čtvrtý, no. Ne, Zelda. No ty vole, to jsou generálové. To by mě člověk... Radě to tam obléhají, myslím asi, že? Ještě lepší. To by bylo hezké, já si vezmu toto. Rakušáci, proč děláte takový nesmysly? Pro boha. Jo, jako toto je sice hezký, ale... Jo, ti utekli. Tak co s tím? New settlement. Bezva. No, ti se potopí. Vám bych mohl ještě, hele, švác. Jen tak. No vidíte, je po lodičkách. Jaký byli, vole. Rebelové, opašlašte se. Fire! A pozor, válka skončila. Což je dobře. No to je jeden lepší než druhý, ty vole. Půjdeme sem. Na tu pevnost. Ale trošku mě štve to, co se děje tady v Rakousku, jako what the f. Když by to 100% nevzali. Já tam budu muset jít normálně. Jo, gratuluju, ale... Já čekám na toto. Chvím, co se v té válce vyřešil? Co se vůbec získali? Tam nic nevidím. No, vidíš. Margareta první Tudor, 335. Karel, 343 je následník. No. Asi budu muset. Akorát ta královna. My jak si chybí. No, vlastně je teďka král, že? V tuto chvíli. King Consort asi bude. Rakušáci se z toho vymluvili, lol. Vypustí Rakousko, co by suverénní stát. A vynulé vztahy s Velkou Británií, to si děláš srandu normálně. Rakušáci, vy jste máslat, jo.
No nic, tak ještě doděláme toto. Já se zblázním. Dělejte díru. Teďka budeme řešit Francouze ještě. Je dobrý, ale že Rakušáci si to vymluvili a Francouzům kleslo v Orskore, takže já tuhle válku rychle ukončím a půjdu na Kastilii. Takže, dobře, znovu, toto chci. Dejte tam všechny svoje prachy. Reparace by se mi taky líbily. Tady je za chvilku hotová kolonie. A... přemýšlím, asi to Foa vypustím. A ještě třeba... no, to je tady, bohužel. To je nebezpečně blízko Burgundsku. Tohle bylo hezké, ale to bych se k tomu dostal. 1, 2, 3, 4, 5, 6... no, ale zase na to dostanu... Bretaň přestane... no... nebudu... ale se kdybych nevypustil... Méďu. Ups. Toto? Ne, i tak je to moc. Dobře, tak vypustíme Méďu. A ještě něco bych mohl dát. S Milánem se ukončí vztahy, to je mi úplně jedno. Švác. Díky, Frantíci. A hned tady ty dvě pevnosti nepotřebuji kolem sebe, ale úplně. Vedle sebe, chci říct. Tož ale kde je ten fort level? Tady je. Tohle kontroluje toto a tohle asi nic, že? Přemýšlím, z jedné bych se zbavil. Asi v té v Picardii. I když ta to klopuje, takže zbavíme téhle. To jsem hledal. Šup. Pádem tohle bude krýt i toto. Francie už není validní, no to se nedivím. Takže místo toho si můžu dát někoho jiného a možná třeba udělám i ten achievement. Jo, akorát jsem ve válce. Tady my uděláme díru, ať je to rychlejc. A já můžu likvidovat tady toto. 42%, ježišmarja. Krup se jde nahoru? Ne. Čekám na toto. Tak, to bychom měli. Takže tady jsme v pohodě. A teď jdeme vyřešit, že jsme právě potopili, no vlastně náš agent byl odhalen, ale proč ne? A jdeme vyřešit kluky v Kastílii. Jo, opovažte se normálně se vylodit v Anglii, to by mě naštvalo asi. To byste mě docela dost naštvali. To ještě počkáme, kolik mám overextension? 53%. To je pravda, bych se měl něčeho zbavit. Výborně. Kam ty jdeš? To asi nebude potřeba, tak pro jistotu. Farta 4. je ruthless. Jdeme na Madrid. Stack wipe. Delaware. No a to nestihnem. Škoda. Brně. Jo, to jsou Američani, co se rozšířují, já jsem si říkal. To je Delaware, na to mám misi, pokud si ještě vzpomínám, jakože si vzpomínám dobře. A to musí být celý hotový. 400 populace. A je?
370, vlastně jsem se pomohl napadat tady vpravo, že? Tak jdeme na to ledo. Olala, nezávislost dokonce. Ne. Kýry ne, o to byl asi v Americe, že? Aha. Dáme toto 63, oni mají a my máme 49. Mám hodně peněz. Takže... nějaký obchodní bych mohl udělat do té Ameriky. Takže... 1, 2, 3, 4, 5. Ještě udáme 2. A postavíme... 0,55. Tak. Tam jsme taky zničili nějaký burgundské lodě. Super, tady bych rád prosím udělal to, že mám 555 bodů, jak to vypadá tady. 80% napřed. Takže prorveme zdi do leda. A tisk. Tohle je hezké, ale já jsem úplně nepostřel, kde to začalo. Olala. Ale tak to bude hezký spread zase na druhou stranu, když se na to podíváte. Tady to velice hezky roste, takže institution spread, šup. A tady konec konců taky. Kde tě mám? Tady. Tracení Evropaní, co? Jako myšleno Evropaní lokální umístění. Jako na kontinentu, ne my na ostrově. Ale že ti Rakušáci se takhle... No dobře. Jo, tohle bychom mohli potopit. Čau. No, takže, kluci. Jak vám to říct? Toho jsem se trošku bál. To je hodně velká koalice už. To už byste nevzali, jste parchanti. Takhle. Ani... Prostě a jednoduše ne. Bohužel mám smůlu, no, tak já nevím, tak... To vlastně bych měl udělat správně takhle, že? O dva vodíky ne, no tak to si počkáme. Co chceš, vole? Nic nebude, Bretaň. Z nich asi budu muset udělat svoje vazaly. To si robíš kozy. Jako fakt? Už by to vzali. Takže... Deset reparace, prachy... To mi bude stačit, si myslím. Díky. Tak. Hned se na to vrhneme.
jdete sem. Jdete sem. Dořešíme Bretaň. I když to možná bude... A zrovna mi to vypršelo, no. Armor zrovna nemám, no. Byla si koalice jak svině, co? No dobře, no. Tak uděláme vás, britský vaza. 101... Jako fakt. Jako 101%, jo. Dobře, kdybych udělal... Tak to nevezmu celý, no. A to je hodně velká koalice. To je ještě větší. To je velký moc, no. To by se spustilo, to by začalo. Francie, Burgundsko, Bretaň, Aachen, Holandsko, Liež, pro to je 7 států, jo. Já mám moc agresivní expanzi, no. Takže takhle to uděláme. To je zajímavý, takhle to můžu, ale tak ne. A vyřešte si to sami, děcka, teďka ty... tu rebelii tam. Počkáš. Toto. A toto. Proč ne? Norsko? Smula, no. Víš, to jsem to označila, ono nic. Aha. Jo, tak Portugalci jsou tu. Bych se mohl rozšiřovat tady, no. Tady žádnou agresivní expanzi mít nebudu. A nebo třeba Maroko. No nicméně, teďka vyřešíme jednu věc. Už nejsem ve válce, takže šup. Kastilie, ta je trošku blíž. Než Osmani. Respektive Osmany mám pořád, jo, ale tak když nemám Francouze, tak budou mi Kastýlii. Já hele, Francouzi ničí Burgundsko, se koukám. Jak jinak? Tak a protože teď mám hodně peněz. Ti parchaní mají muškety normálně. Té. Člověk přijede a připluje a už má muškety normálně. To ten domorodec tam. Tohle jim nezávidím. Tady tahle manufaktura je nejúspěšnější, no. Tak šup, ještě jeden tik. Čau. No a mohli bychom asi... drillovat ti. Oni jsou spojenci s Bretaní, lol. Schválně, tak kde je tady, kde je někde agresivní expansion? To šale. Někde to tady je. Ty samozřejmě, kdybych já si to pamatoval, že? Jo. Jo, lidi mě úplně nemají rádi. Takhle asi jo. No, až tady na tyhle tři.
Ale co se týká tohoto, tak tam to trošku začíná, ale prosím tě, tam to začíná trošku rudnout, no. No, to je blbý, no, já zrovna, dáme to i tak, nedáme. Nová organizace, super. Ne. Tady ještě mě si kousli, Francouzi. Náboženství se změnilo. Co oni chtějí? Separatisté francouzští, no jo. Je hele. To je hezké. A tohle se mi teďka bude fakt hodit. Tak jak to vypadá s tím rozšiřováním? Ježíš, kde to je? Vypadá, že bych to mohl asi dát, že když to často používám. Třeba kulturu na tu kašlu úplně. Takže tohle dost často používám. Máme institution tady, tak. Ještě potom si to změním. Tyjo, tak se to rozšíří tak jako pomalu, no. Třeba toto moc často nepoužívám, skoro vůbec. Nemají lídra, to by mohlo být. No vidíš. A je po sraně. Je otázka, toto jsou jaké lodě? To už je těžká, těžká. Toto jsou taky těžký. Kolik už jich mám? 25, no, tak už jsem skoro tam, ty vole. Karibiku. Ale co to tady máme? Livonian Order se zvětšil. Zajímavé, že pořád není. Rakušáci budou mít pod útokem Osmanů, jo. Tak schválně, to jsem zvědav, jestli se mi konečně podaří udělat ten achiev. Já se obávám, že ne. No prosím. Hodně štěstí, Rakousko. Bože, ještě dalších 7 let vám nepomohu. Burgundští separatisté, kde? Aha. Díky za odpověď. Ah, jak jinak. Či tam teď zůstanu? No já jsem dost napřed, zase na druhou stranu já jsem sice napřed. Ale tahle penalizace ještě nebude tak velká. Ale já to radši využiju na toto, kde to furt mám, že? To jsem nechtěl. Toto už vůbec ne. Toto jsem chtěl. Je pravda, že cena šla dosti nahoru. Konvol a... Sakra, když na to kliknu, to mi to nemůžete ukázat, kde to je. Prostě ne, vole, že? Taky tady bych chtěl udělat těch 60, že? Takže po staru. Toto musí, toto je jasný. 50, 59, 49. To už je nezajímá. Vedeme si to v Londýně. To tam taky. Jo, to je tady, aha. Tak to je tím pádem super.
jsme to trošku snížili. Baltimore. Co se teď Češi? Jo, klidně. No tady by se mi asi hodil Conquistador už, co? Asi určitě. William Churchill je 2-4-3 je lepší než moji dva pojmenovaní generálové, ach jo. To zamrzí, co? Je tady něco lepšího. Ale má se tady někdo je, tady někdo je. Co to je za Indiány? Buh. Jak jinak? Už je to ani nepřekvapuje. Junta. Ne, to je Juniata. Tři, dva, dva beru. 2-2-1, 2-2-3. To je škoda. Baltimore tak rychle hotovej nebude. Trus s Rakušákama skončilo. Už jsem si to dal konečně, už jsem si to dal. Takže to dáme. Norsko mě nezajímá. Wow. To jsou docela debeli. Hele, Rakušákci, nechtěli byste pomoct? Jo, Trus skončilo, ale ta blokace trvá díl, jo. To jsem si neuvědomil. Rakušáci ničí Tunis, ty vole, proč? Jo, protože s Osmanama jsou v tom, jo. To dává smysl. Tady si ještě počkáme chvíli. Maryland, výborně. Myslím zapomínat, že nějaký ten příjem bude. No, 7 dukátů z reparací. To je celkem dost. Nový papež, wow, whatever. Be. Jste parchanti. To je dobrá cesta, jo. Trošku se to zvětšilo, no ale chtělo by to rychlejc. Si v Burgundsku nejsou úplně nadšení, tak to se nedá nic dělat. Dělo se horší... Jak jinak? Dějí se horší věci. Beru. To už je 0,33, 0,38. 0,58. Krása. No a utratil jsem právě 1000 dukátů. Není tady achievement na to, že máte milion nebo tak něco? Našetřeno. Jo. Jo, to je rezerva. Na nějaký prachy, ale tady taky myslím je. Ale jako přísahám vám, že fakt nevím. Čert ví. Možná se podívám potom. Beru. Když vlastně právě teďka to už úplně nemusím dělat. Ale... Já chci toho kolonistu. Bermudy jsou Španělů, jo? Co tam je? 1-1-2, to nic moc teda. Olala! To je škoda, tady tohle by bylo velice hezké, 2-2-3.
To je moc hezký development. Ty brďo. 5-3-2. Gip. Tady projdeme trošku. Asi máme mezi tím pár domorodců. Colonial Range Global Tariffs. Ale chtěl by to teda to králo, toho krále nějakého. Jasně, Kastýlie. Všichni tři mě odhalili. Tě osmani normálně. Se nezdaj. Nemáte vy nějaký nárok? Nemáte nic. Ale vy mě milujete. Teď to vezmu už. Vezmu velké kanony. Ale vy mě máte rádi, no. Šli byste i do vazalizace, tak dobře, já zruším Kastýlii, protože ta se zasekla teďka nejdřív, nejpozději, myslím. What the fuck? 6-3-3? Maryland. Moment, jsem tam. Parchanti otravují furt. Kde že jsem to byl? Tady jsem byl. Tak. No a teď už jenom vylepšit vztahy. Ne, v té válce zasahovat nebudu. Mají 5 000 mužů, to je velice hezké. Už tam skoro jsme a byli, kdyby byli vazalové, tak je mi úplně jedno. Je mi úplně jedno, že jsou jiného náboženství, protože kdyby si udělali nějaké nároky okolo sebe, tak by to bylo velice, velice hezké. To by se šířilo hezky do té Francie. Ochrana proti osmanům. 106 jednotek. Máme já tady nějakou agresivní expanzi. Nahoře? Vůbec. A to bude asi určitě v... Orkablie. Dánsko a Polsko. No, uvidíme. Už ale fakt budu končit, jo. Už to natáčím zase 3 hodiny, klasika. Centrum reformace, jo, bez vavle. To bude ještě vtipný. Že tady bylo něco... za 40. Slušné. Rakousko na tom není úplně dobře. Jakože vůbec. Proč ne? No, teď mi zrovna umřel. A oba jsou úplně to stejný, jo. Dáme tohodle. A ještě klidně dám toto. No, 77 dukátů nemám. No a teďka by bylo hezké, kdyby vy jste si udělali nějaké nároky tady okolo. To by bylo velice hezké. Co je to tady? Toulouse.
Toulouse je hodně velké. Toto, toto, toto. Dauphiné, ale vypadalo to jak Kastýlie. Si děláš kozy. Hele, ruku na srdce USA, no tak jako... Je jasný, co z toho nakonec vznikne, že jo? Ani jsem se nedíval tady. Jo, aha, takže bonusový merchant, protože mají více jak... Takže mám ještě dalšího. Kam ho narvat? Jo, je to moc daleko. To je škoda. Beru. Golden era pro Čechy, lol. Pozor, už se nám formuje katolická liga. A i protestantská, tak schválně. Francouzi jsou v protestantské a my bychom asi měli jít... zatím si to nechám narozmyšlenou. Hele, válka skončila. Maďaři se zvětšili. Maďaři si něco vzali. Zajímavé, zajímavé.